Píše se rok 1992 a díky nadšení a zájmu zakladatelů o počítačové technologie vzniká naše firma. Doba nám umožňovalo si vybírat, čemu se chceme věnovat ve stále ještě porevoluční době, kdy se nic nezdálo být nemožné. Počítače nastartovaly novou úroveň podpory projektování, elektronické sazby dokumentů a komunikace počítačů s pomocí sítí. Tyto technologie jsou známy pod zkratkami CAD, DTP a LAN. Kombinací těchto zkratek tedy vzniklo naše jméno. Během prvních 10 let činnosti si firma poměrně rychle buduje základnu kvalitních odborníků a specialistů, schopných řešit nové požadavky zákazníků v souladu s dynamicky se rozvíjejícími počítačovými technologiemi. Akciová společnost Cedole System získává stabilní pozici na trhu a stává se partnerem jednak technologických lídrů, zejména společnosti Microsoft a Hewlett Packard, jednak významných zákazníků. Zvýšenou dynamiku vývoje našeho oboru jsme chtěli zdůraznit větší dynamikou našeho loga, které se u příležitosti 10. výročí od založení firmy mění. Vzniká potřeba vyjádřit vhodným sloganem to, jak firma působí na zákazníky, jak se hodlá i nadále prezentovat a jaké hodnoty rozvíjet. Z vnitrofiremní soutěže nakonec vyjde vítězně slogan, který dle zaměstnanců nejlépe vystihuje hodnotové směřování firmy. Můžete se spolehnout. Hodnoty, na kterých byla vybudována naše firma, tedy odbornost, profesionalita a především spolehlivost, jsou i nadále udržovány a rozvíjeny. Základní myšlenka nové vizuální identity vychází ze současné značky, respektive z nakloněného čtverce. Pokud se dá vnímat čtverec na hraně jako objekt v pohybu, pak je možné motiv rozvinout do další fáze. Tento dynamický prvek, ukazující na společnost, která má namířeno vpřed, je vyvážen vodorovnou linií písma, která odkazuje na serióznost a preciznost. Jak vidíte, změn se nebojíme, změny jsou přirozenou součástí našich životů. Chci vás ujistit, že jedna věc se ale nezmění. Nezmění se náš přístup k vám všem, který je charakterizován naším sloganem Můžete se spolehnout.